Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tu já, jelikož jsem minulý, dneska jsem zjistil, že jsem youtuber, tak jsem si řekl, že dneska natočím o něco dlouhý video než předchozím. No, pokud mi dáte tak aspoň 10 lajků, tak natočím ještě trochu o něco víc videí. A moc rád bych jsem zjistil, jestli někdo zjistil můj kanál nebo ne. No, uvidíte sami, pište Jiří Němec, já jsem sám Němec, to nevadí. Chci se jmenovat Gepard.cz, takže si měním ještě jménovku, aby jsem to měl lepší. Jo, že čau.